Dobrý den, vítám vás u sledování produktového videa zaměřeného na značku Miele. Na dnešním videu si řekneme, jaké vysavače má Miele v nabídce a podle čeho byste si měli daný vysavač vybírat. Jak si můžete všimnout, Miele má v nabídce opravdu pestrou nabídku vysavačů. Máte na výběr buď ze sáčkových vysavačů, ať už se jedná o základní modely nebo vyšší modely, dále v nabídce naleznete bezsáčkové vysavače. Ty se vyrábí ve dvou verzích, buď v menším provedení, nebo ve větším provedení. Dále naleznete takzvané tyčové akumulátorové vysavače. A v neposlední řadě také si můžete vybrat z robotických vysavačů. Nejširší nabídku vysavačů naleznete v kategorii sáčkových vysavačů. Miele vyrábí tři typy těchto vysavačů. Jsou označení C1, C2, C3. Vysavače C1, jako je například tento, Classic C1, tak ty se vyznačují tím, že ty vysavače jsou velmi lehké, malého rozměru a mají ve výbavě základní vybavení. Tyto vysavače s označením C1 se vyrábí ve čtyřech variantách, buď mají označení Classic anebo Compact. Dále máte na výběr vysavače z kategorie C2, jako jsou například tyto. Zde už máte na výběr buď z vysavačů s označením Complete nebo Compact. Tyto vysavače se vyznačují tím, že mají buď integrované příslušenství nebo příslušenství vlastně na vysavači. Zase zde máte na výběr zhruba ze 4 až 5 provedení. Co se týče nejjednodušší nabídky, tak to se jedná o vysavače s označením C3, jsou označení Komplet C3 a zde máte nejjednodušší nabídku, co se týče sáčkových vysavačů. Máte zde na výběr například vysavač na parkety, nebo vysavač Cat and Dog, což je uspůsobený na zvířata, anebo například vysavač Allergy, který je uspůsobený zase pro alergiky. Jako další kategorii má Miele v nabídce takzvané bezsáčkové vysavače. Ty si můžete vybrat ze dvou variant. Buď základní menší vysavač nese označení Boost CX1. Tento vysavač máte možnost si vybrat ze 4 provedení. Tyto vysavače jsou malé, lehké a mají menší nádobu na prach o kapacitě 1 litr. Nebo si můžete vybrat vyšší verzi, která nese označení Blizzard. Tato verze bezsáčkového vysavače má specifikaci, že ten vysavač je větší a hlavně má větší nádobu na prach o kapacitě 2 litry. Bezsáčkové vysavače Blizzard se vyrábí ve třech variantách. Jako další alternativa se nabízí akumulátorový vysavač Triflex. Vysavač Triflex se nabízí ve variantách HX1, HX1 Flash a HX2. Rozdíly mezi těmito vysavači jsou takové, že vysavače s označením HX1 jsou základní modely, máte ve výbavě jeden akumulátor a tyto vysavače nemají spodní LED pásek, který vám svítí. Co se týče vysavačů HX2, tak zde máte zase širší nabídku na výběr. V našem případě tady můžete vidět HX2 Cat and Dog, který je zase uspůsobený pro zvířata, anebo například nejvyšší model s označením HX2 Pro. Zde se ty vysavače liší tím, že mají širší nabídku příslušenství a také některé vysavače mají ve výbavě rovnou dva akumulátory a také hlavně řada HX2 už má dole LED pásek, který vám vlastně svítí na podlahu. A jako poslední varianta se nabízí robotické vysavače. Robotické vysavače Miele nesou označení Scout RX3. Nabízí se ve třech variantách. Buď s provedením RX3 nebo RX3 Runner anebo nejvyšší model RX3 Runner Home Vision. Co se týče rozdílů, tak ty jsou převážně v době vysávání. Základní model
vám vysává 60 minut, což odpovídá zhruba 65 metrům čtverečním plochy. Co se týče modelu Runner a Home Vision, tak tyto modely vysávají 120 minut, což odpovídá zhruba 120 metrů čtverečním. Nejvyšší model s označením Home Vision, tak ten má specifikaci takovou, že v aplikaci vám přenáší obraz v HD. Doufám, že vám toto video pomůže s výběrem míle vysavače. V okamžiku, kdybyste potřebovali se zastavit osobně, tak určitě se zastavte buď na Míle centrum v Českých Budovicích, anebo na Míle centrum v Praze. Elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. Elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.